Vítejte u pátečního novinkového souhrnu. Jako každý týden rozloučíme se i dneska tučnou porcí plnohodnotnou vydatnou novinek, aktualit a zpráv z herního světa. Budeme si povídat například o konzoli PlayStation 5, pochopitelně tedy o společnosti Sony, o dodávkách tohoto systému, o nových ovladačích DualSense, k nových barevných variantách, které konečně zamíří na trh, nebo třeba first party titulech, který Sony míří na trh. Ale pochopitelně nebudeme se bavit jenom o Sony, probereme si možnost, že by se Steam nebo něco jiného od Valve objevil na konzolích. Stady, která přeci jen nemá umírat a povídáme si, povídat si budeme i o třeba český hře American Truck Simulator od pražského studia SCS Software, který se chystá vylepšit bezplatně stát Kalifornie právě ze Spojených států, takže nejenže pracují jeho vývojáři na těch nových regionech a nových updatech, ale vrací se i k tomu území, který v té hře už bylo. Pojďme na to, je to hodně. Začneme PlayStationem 5 a taky tím, co říkal Jim Ryan ve svém novém rozhovoru pro magazín Wired. Ale ještě předtím, než se dostaneme k tomu, co říkal, tak musím v krátkosti připomenout, co mělo padnout, a to je důležité, mělo padnout od finančního ředitele Hirokiho Totokyho, tak jak o tom informoval Bloomberg. Řeč se ponese kolem dostupnosti konzole PlayStation 5, obrovský téma netýkající se pouze PlayStation 5, ale samozřejmě Xboxu a grafických karet a tak dále. Ten společný jmenovatel jsou, jsou čipy. Hiroki Totoki měl podle Bloombergu, a to je informace, kterou jsme vám tady už interpretovali před několika dny, uh, analytikům po zveřejnění finančních výsledků Sony říct, že ta situace kolem dodávek PlayStation 5 a dostupnosti té konzole na trhu je velice špatná, neutěšená a mělo zaznít, uh, že se ta situace nezlepší dřív než v následujícím roce. Uh, kdyby tedy ano, potenciálně v tom následujícím roce mohlo konečně postupně dojít uh, k, tý, uh, k tomu vyrovnání uh, poptávky a nabídky tedy toho co chtějí hráči a co je schopná Sony díky svým dodavatelům a výrobcům obecně doručit na trh. Takže to samotné, to, co říkal Hiroki Totoki, znělo možná mm, hůř, než by si hráči byli ochotní připustit, ale bylo to takový asi realistický pohled na tu věc, i vzhledem k tomu, co říkají ty jiné technologické firmy, které jsou odpovědné právě třeba za ty čipy. No ale pak se e, zcela veřejně, protože ta informace od Totokyho, od tý Bloomberg informovala jenom jako ze zákulisí, tak pak zcela veřejně vystoupil Jim Ryan v tom rozhovoru pro Wired a v podstatě to vyjádření Hirokyho Totokyho postavilo na hlavu a v zásadě ho popřel. Protože on řekl, že ta situace začíná být čím dál tím lepší. On říká, pracujeme tvrdě, abychom situaci vyřešili a mluví o tom, že v létě a zejména pak ve druhé polovině letošního roku očekáváme nárůst výroby a doufáme, že v tomto období dojde k určitému návratu k normálu, pokud jde o rovnováhu mezi nabídkou a poptávkou. Takže jinými slovy, pokud bychom to měli do důsledku, nejpozději někde do období Vánoc, protože po Vánocích pak už ten trh v zásadě umře a až do nového roku zůstává prostě takový jako velice zpomalený. Takže do období letošních Vánoc podle Jimaréna by lidi, kteří mají předobědanou konzoli, tu konzoli měli obdržet a ještě by mělo dojít vlastně na to, že kdyby se jako rozhodl jít 23. prosince do obchodu udělat kamarádovi radost nebo sám sobě, to je jedno, že bys měl na tu konzoli narazit. Samozřejmě jako nejde to vzít asi úplně do slova, ale prostě ten rozpor mezi tím, co měl říct Hiroki Totoki a já se domnívám, že Bloomberg ty informace předkládá jako správně a věřím jim, s tím, co říká Jim Ryan, mě přijde jako jako diametrálně odlišný a vlastně nevím moc čemu věřit. Já jsem samozřejmě zkoumal dál, co v poslední době říkali zástupci těch technologických firm, a v tomto případě zástupci AMD, co by dodavatele těch APU pro PlayStation 5, ale i pro Xbox Series. A za společnost AMD mluvila CEO Lisa Su asi před 14 dny. A ano, férově musím říct, že ona naznačila, že se opravdu AMD snaží oslovit i nový výrobce, nový dodavatele nějakých součástek a že se opravdu snaží něco s tím udělat a navýšit množství těch vyrobených čipů nebo možná snížit tu chybovost, ten, tu, tu výtěžnost těch čipů a že, a že, prostě jako se snaží skutečně jako mít jich co nejvíc k dispozici, ale i ona byla hodně opatrná a říkala, ta situace se může v průběhu letošního roku trochu zlepšit nebo zlepšit, ale ne vyřešit nebo ne úplně odbourat tak, aby Jim Ryan mohl se vyvědomit, tvrdit, že tedy dojde k tomu vyrovnání nabídky a poptávky. Čili m, zůstal bych pořád optimistou, nebo pardon, optimistou, realistou, nikoli optimistou, realistou a spíš drobným pesimistou, úplný opak. A pokud na tu konzoli čekáte, tak je fakt možný, že na ní budete čekat jako ještě relativně dlouho. Je to blbý, rozhodně to nikomu nepřeju, ale fakt si myslím, že je lepší očekávat mín a pak být překvapený, potěšený, než si teď takhle takhle jako říct, aha, tak takže od léta už ty konzole budou já bych tomu příliš nevěřil. Jak no, říkala moje máma po písence, počítej s horším, doufej v lepší. Přesně, jak říkala paní Bigasová, takhle to máte, analytička tady tam to vysvětlila. Analytička žákovské knížky. Přesně tak. No a v návaznosti na tuhle zprávu o Sony přidávám tu věc, kterou už tady tak Jirka zmínil v úvodu, a to je to, že se potvrdily předchozí spekulace o tom, že Sony chystá konečně nějakou novou barevnou variantu ovladačů DualSense. možná jsem byl trochu překvapený, že ta změna té barvy nepřišla skrz ten jednoduše vyměnitelný černý plastový kousek, který je tam kolem těch analogů a pak do těch ramen, ale že teda se jedná opravdu o změnu barvy toho velkého těla nebo hlavního, hlavní části toho těla, ale je to tady. Chystá se barevná kombinace Midnight Black a taky Cosmic Red. Tyhle kombinace mají ten společný jmenovatel, to pojítko Vesmír, to říkají designéři, kteří zatím stáli a taky to zaznívá v článku na blogu PlayStationu, kde ty ovladače byly představený. Chtěli lidi ze Sony přijít s kombinací, která by i odpovídala nebo nějakým způsobem seděla k té aktuální barvní kombinaci konzole, zejména teda konzole, to znamená k té černobílé variantě, že prostě tohle je docela jako dobrý doplněk. Ty ovladače jsou, jak říkám, červený a takový jako černočerný, s tím, že podbarvení těch jednotlivých tlačítek, nebo spíš pozadí těch tlačítek, tak odpovídá té hlavní barvě. To znamená, jsou, jsou takový yes. jako, dejme tomu, šedý, nejsou úplně černý, v tom případě toho Midnight, Midnight Black, a jsou takový vínový v případě Cosmic Red, o trochu světlejší odstín než je, než je ta, ta hlavní barva. Sami ty designéři, kteří zatím stojí, tak říkají, že si jako dali záleží na těch detailech a že prostě za výběrem těch prvních barev stálo hrozně dlouhé rozhodování a vlastně výběrový řízení, který ty barvy půjdou do světa jako první. K dispozici budou od června, ale Sony uváděla globálně, že to pro, prostě záleží ten konkrétní termín uvedení na těch jednotlivých regionech. U nás by to mělo být 18. června. Koukala jsem se už i některé obchody, to už mají v před době nebo v takovém tom těšíme se, uh, ta cena by měla být stejná, schodná, to znamená 1899 korun, uh, jako stojí ten bílej, ten, ten základní ovladač. Ale uh, některý z těch obchodů, který jsem projížděl, tak u toho červeného uvádějí cenu o 100 korun vyšší, 1990. Já jsem si to taky všiml i právě v těch zahraničních ohlastech, že si na to někdo stěžoval, že z nějakého důvodu a proč, nebo se nad tím pozastavoval, jestli ta sama barva obhájí tu skutečnost zvýšení té ceny. Ano, přesně tak. Jinak funkčně by to že měly být samozřejmě úplně identické, nemají přinést žádnou, žádnou změnu. To je všechno. No, tak se pojďme přesunout na další novinku, ale i v ní se budeme věnovat společnosti Sony, jak už padlo v úvodu, protože jsme se dozvěděli, že tato japonská firma má mít údajně ve vývoji 25 vlastních her pro PlayStation 5. A to údajně vlastně nemusíte brát s žádnou velkou rezervou, protože tyhle ty slova vyřknul zástupce společnosti Sony. Důvod, proč to vzbudilo velký zájem z řad hráčů, ale i médií, je skutečnost, že se v posledních týdnech opakovaně řešilo a často pravda i na základě nejrůznějších zákulisních a nepotvrzených zpráv, jak je vlastně aktuálně vztah k společnosti Sony k novým značkám a k First Party hrám obecně, k vlastním titulům. Jestli je PlayStation nadále ochoten riskovat a zkoušet nové věci, tak jako dřív, to je věc, za kterou byl v minulosti opakovaně chválen v těch minulých generacích, anebo jestli dneska náhodou tenhle výrobce spíš nesází na jistotu osvědčené značky a velký blockbastry, jak jsme tady konec konců i my v novinkovém souhrnu na ploše těch posledních týdnů párkrát rozebírali. Částečnou odpověď nám teďka uh, dává Herman Hulst. Mm -hmm dlouholetý šéf nizozemského studia Guerrilla Games a především současný prezident Sony Interactive Entertainment, Worldwide Studios, ano. někdy se to nazývá PlayStation Studios, ale tenhle ten brand je trošičku někde jinde, protože v těch PlayStation Studios respektive pod touhletou značkou by teoreticky mohly vycházet i hry, které nutně neprodukují jenom ano. týmy od Sony, ale nemá smysl zabíhat do detailů. Podstatně je, že Herman Hulst tuhle tu tezi, tenhle ten slip prohlásil v rozhovoru pro magazín Wired a tam padlo to, co už jsem řekl na Tedy, že Sony má momentálně ve vývoji přes 25 exkluzivních her, což je pochopitelně úctyhodné hmm. číslo. Skoro polovinu z nich přitom mají tvořit nové značky. Herman Hull slibuje, že ty hry budou nesmírně rozmanitý, že mezi nimi najdeme velké tituly, malý tituly, hry různých žánrů. Myslím si, že konkrétně to ujištění stran těch malých titulů nepřichází náhodou, protože opakovaně se zmiňovalo, zmiňovalo v těch posledních týdnech, že by ty menší hry ty ne ty velký, ty nejtřiáčkovější, ne ty právě ty blockbustery, že by mohly přijít trochu na ubytěc, nebo co se hmm. týče stran zájmu Sony. Ale není to zase poprvé, kdy Herman Huls takhle vstoupil do té veřejné debaty, do té veřejné diskuze a snažil se třeba vyvrátit některé pochyby nebo obavy fanoušků. Už dřív v rozhovoru pro magazín Game Industry Brace prohlásil, že on sám chce různorodý portfolio projektů Sony a jako příklad této tý variability před časem zmiňoval tituly a jde o ten kontext, ne každý nutně Jenom zvlášť, ale že jsme tady měli tituly v nedávné době jako Astrobot, Sekboy, Dreams, Last of Aspartu nebo třeba Ghost of Tsushima. A na tomhle tomu chtěl ilustrovat, jak širokou paletu Sony nejen nabízela dříve, ale nabízí neustále širokou paletu různorodých žánrů, velikostí těch her, ale zážitků mm -hmm. obecně. No a tato, ta pestrost podobná by měla být přirozeně podle hůsta vlastní Sony i nadálem. Důvodem, proč někteří fanoušci o tom ale pochybovali, kromě nějakých těch nepotvrzených a zákulisních zpráv, jak tady padlo v úvodu, je ta, ta, ta neochota, případná neochota chuť a chuť Sony riskovat a zkoušet netradiční projekty. Je skutečnost, že Sony nedávno omezila aktivity týmu Japan Studio, ten mm -hmm. přitom po čtvrtstoletí stabilně tvořil jedny z nejoriginálnějších, nejzajímavějších, nejodvážnějších, nejnápaditějších exkluzivních her pod hlavičkou Sony. Byť to vždycky právě nebyly trháky, zdaleka ne všechny se třeba těšili skvělým přijetí u kritiky, zdaleka ne všechny se pak dobře prodávali, i v případě, že třeba kritici si je chválili. No a my se můžeme ještě v krátkosti zastavit u toho, co je to vlastně za hry, o nichž Herman Huls mluví. On je totiž pochopitelně ty novinky nejmenuje. My si jistotou víme, že na PlayStation 5 míří ty potenciální velké trháky, které Sony už představila. To jsou hry jako Gran Turismo 7, uh, Horizon Forbidden West nebo pochopitelně nový God of War, o kterém se pořád mm -hmm. spekuluje, jestli dostane ten podtitul Ragnarok nebo nějaký úplně jiný. Za dveřma je nový Ratchet and Clank, to Aho. je přirozený, a od studia Insomnia Games. A úplně nedávno jsme tady pod záštitou Sony měli Returnal, který sice vyvinulo finský studio Housemark, který stojí samo o sobě, mm -hmm. ale vnímáme to jako v tuhle chvíli first party exkluzivitu, protože prostě pouze na PlayStation 5 z těch důvodů, které tady jsou, není potřeba zdlouhavě popisovat. No ale když se zadíváme do té nedávné minulosti, tak mezi těmi potenciálními 25 hrami by mohla být jiný věci, o nich tady třeba mluvil Zdeněk, protože společnost Sony v březnu pomohla zafinancovat novou hru od studia Haven Entertainment, který založila Jade Raymondová po odchodu ze Stadia společně se svými některými bývalými kolegy. A PlayStation taky vydá nový 3A multiplayerový titul od studia Firewalk, Firewalk Studios, což je nový tým, který založil pro změnu někteří hmm. bývalí veteráni banží. Navíc závěrem musím doplnit, že nelze vyloučit ani to, že těmi vlastními tituly v tomto případě v přeneseném slova smyslu může Herman Hulst myslet i nezávislý hry jako Kena Bridge of Spirits, který sice Sony přímo ani nevydává, a to je skutečně nezávislá hra, která ano, míří na PlayStation 5, ale Sony není jim vydavatelem. Jsou to často hry, které míří na PS5, ne třeba na Xbox, ale můžou mířit na PC, ale Mají opakovaně nějakou formu exkluzivity časovou, konzolovou jo. exkluzivitu. A častokrát i finančně Sony nějakým způsobem PlayStation podpořil. Buď jenom marketingově, ale častokrát to může být hmm. i na stránce nebo na ploše toho vývoje. A tady asi není těžký představit si, že terminologii managementu té firmy tohle hmm. je tak trochu tvoje hrál. Hmm. Protože je pátek, tak jsem takový malinko zmatený, ale Project Atia, respektive přejmenovaný Project Atia... Uh, má časovou exkluzivitu. Forspoken, taky jsem o něm přemýšlel. To je hra, která míří na PC a PlayStation 5 s časovou exkluzivitou. Myslím, že se tam mluvilo o té 12. nebo dokonce ještě delší časové exkluzivitě. Pak není vyloučený toto. Ale tady jsem si říkal, že přece jenom, když je to Square Enix a velká firma, takže tady by si to asi jako sony hmm. pod sebe ani forma nebo jako symbolicky nestahovala. Ale uvidíme. Ale uvidíme. No. Jasně. Uh, pojďme, pojďme dál. Pojďme k dalším takovým jako uh, biznisovým podnikovým zprávám. Ta první taková je trochu úsměvná, protože jí má na svědomí Gabe Newell, uh, šéf společnosti Valve, velice svárázný člověk, který i se dost způsobem vyjadřuje na konto mnohdy docela důležitých věcí. No a zatímco na E3 Valve třeba nejezdí a neposkytují nějaký informace svým fanouškům skrz takový ty tradiční kanály, jako jsou tiskové konference nebo nějaký prostě, tomu, přetočený videa a prezentace. Tak Gabe Null, který už je přes rok na Novém Zélandě, kam se odjel schovat před, před, covidem a zůstal tam, tak svolil na pozvání k diskuzi na půdě střední školy Sankta Maria College v Aucklandu, to je katolická střední škola. A tam vlastně seděl na pódiu, kde byly vybraný nějaký zástupci těch studentů a ti mohli pokládat různé otázky, ptát se ho na něco a on jim prostě odpovídal. Když se mu to zdálo adekvátní. No a jedna z těch otázek, která mířila k šéfovi z týmu, tedy, pardon, šéfovi Valve, tak byla: Zda se někdy na týmu vedle PC her objeví i konzolové hry? A ten dotaz se nejdřív té odpovědi nedočkal jako bezprostředně, Newell trochu váhal, malinko to natahal a pak říkal: Lepší představu o tom získáte do konce tohoto roku a bude to odpověď, kterou zřejmě nikdo neočekává. No a tím sálem to zašumělo. Ti hráči, nebo spíš ti studenti, ale určitě mezi nimi i hráči, pochopili, že to, co Gabe Newell řekl, je informace, která může být potenciálně zásadní, protože my víme, že Steam je prostě domenou PC her a tak to vždycky bylo. No, a jasně. jeho platformou je prostě Windows, případně Mac Windows, a tak dále, jasně. počítače. No, na první pohled by se ta otázka mohla zdát být až nepatřičná nebo nesmyslná ano, nebo zbytečná. A zvlášť ta odpověď prostě tedy vyvolala v řadách těch, toho, to, toho publika značný rozruch. Samozřejmě Gabe Newell se k tomu dál nevyjádřil, nic nevysvětlil a nutno podotknout, že to video, který bylo zachycený třeba na vláknu, ve vláku na Redditu, tak uh, zmizelo, respektive celý ten příspěvek zmizel, takže v našem článku teď už je jenom jako prázdný embed, já jsem to nechal jako takový remnant, trochu. Memento. Uh, takový jako memento, přesně. Takže uh, už i to je takový trochu zvláštní. No a uh, samozřejmě celý internet začal spekulovat, co to může znamenat, protože uh, to může znamenat několik věcí ve skutečnosti. Uh, některý z nich jsou méně pravděpodobný, některý trochu víc. No, uh, jedna z těch uh, úvah je taková, že by potenciálně mohly přijít nějaký porty pc her nebo her, které se Prodávají na Steamu a ty porty by byly konzolový. Ale jako to je jedna z těch nejméně pravděpodobných variant, nebo spíš těžce představitelných, protože Gabe Newell by tady asi pravděpodobně mluvil pouze za Valve, no. nikoli za katalog prostě third party nějakých vydavatelů. A navíc se má docela daleko k otázce, a jestli se na Steamu budou prodávat konzolové hry. Že jo? Přesně, přesně tak. Takže jako jo, to je jako zvláštní a jako jo, úvahy typu tak třeba Alex, že by to byl nějaký benchmark pro nový PlayStation VR 2 nebo něco takového, jo, to jako možný vždycky, to je. Jo. Valve má ve výrobě spoustu her i podle dřívějších vyjádření. A dalších lidí, takže třeba možná nějaký jejich titul, který právě vzniká, tam by Ale to prostě příliš nesedí. Další věc je to, že by třeba Steam mohl rozšířit nějaký svoje jako streamovací působo, působení. Teď vlastně můžete že, si přes Steam streamovat obraz do jiného Steamu a používat mm -hmm. to vlastně jako takový GeForce Now nebo něco takového. Takže by třeba se objevila aplikace v ekosystému těch konzolí a skrz to bys mohl jako si streamovat svůj obsah nebo svoje hry těžko říct, jestli to je tohle. Takový tady byl nějaký neoficiální řešení, že jo, jedno z nich ty si před nějakým rokem popisoval, mm -hmm. že? která si na Xbox může stáhnout apku, která ti dovolí streamovat si ty tvý hry, ale tvýho svýho Z Svýho přesně, takže jako by to asi nebylo úplně těžce představitelné, ale jako bylo by to nějaká bomba, kterou by nikdo neočekával. To no? ne, protože takové aplikace existují přesně. I třeba pro, já nevím, televize. Tak, a, přesně tak. takže já zase úplně nešokoval. To není, to není tak velký, přesně tak. No a pak už tedy jako se asi nabízí možná jenom to, že by prostě skutečně Steam prodával konzolové tituly, digitální konzolové tituly, že by mohl mít aplikaci i v ekosystému, v ekosystému konzolí a to by potenciálně mohlo být výsledkem sporu, který probíhá mezi Epicem a, a Applem a respektive těma návaznýma, který by to mohlo ovlivnit, a jak ta soudkyně sama vlastně říká, že pokud by tady došlo k nějakému jako verdiktu ve prospěch Epiku, tak by se potenciálně to mohlo fakt dotknout celého toho herního spektra, i když to není úplně stejný, že jo, ty, hmm. ty případy, to jsou prostě obchody těch platform a tak dále. Já jsem že by se teda ty platformy konzolový dosud exkluzivní Museli... otevřely a že by si na PlayStation, anebo třeba na Xboxu, hmm. anebo třeba na Switchi měl najednou ne jeden ale víc digitální šupu. marketplace, Přesně. a že by tam byl případ nějaký konkurenční, který by mohl nabízet i třeba stejné tituly, ale možná si různou cenou. Pokud by ten soud prostě rozhodl jako v tom smyslu, aby tedy nevznikal monopol a byla tam ta zdravá konkurence nebo prostě nějaký nějaký fungující, hmm. takže by třeba tímhle způsobem tímhle způsobem se tam mohl s tím dostat, ale zase Gate uh, Gabe Newell řekl, že se to dozvíme do konce tohoto roku. To zní příliš brzy. Očekává, že už tedy ten spor Epicu hmm, to nevypadá, že je jako podřízený. Přesně. A zároveň je to, jako, asi by se to stát mohlo, přesně podle hmm. toho scénáře, který si popisal na druhou stranu. Je to skutečně obtížně představitelné, protože by to úplně změnilo to paradigma toho, kdy výrobce konzole, hmm. ať už kapesní nebo domácí, Ovládá digitální distribuci na té platformě. No, no, je to prostě fakt zajímavý, odpověď nepřichází, nechám vám to takhle otevřený, protože uh, můžeme spekulovat, uh, můžete i vy spekulovat. Ostatně klidně pište do komentářů, co vy si pod tím představujete. Ale nebude to jenom s tým, ještě se na krátkou chvilku zdržíme u stadie. Uh, o stadie tady samozřejmě v poslední době nemluji příliš v nějakým veselém duchu. Uh, ty věci, které se kolem stadie dějou, tak nám to ani neumožňují v podstatě. Uh, když se vrátím na začátek nějaký testování uh, ty už v Česku fungují. Verze Stadie, tak ano, ta služba funguje, to jsme v té recenzi říkali, a uspokojivě funguje po technické stránce. To všechno ostatní je ale větším či menším problémem. Mluvili jsme tady o té filozofii toho, že nemůžeš si ty hry ani stáhnout někam offlineově, nemůžeš vyvíjet toho ekosystému, musíš je tam koupit na úplně odděleném shopu, který je zcela nový, nebo na úplně nové platformě. Pak se samozřejmě řešily ty věci, jako že ukončení vývojářských aktivit, odchod spousty lidí, fakt, že Google je společnost, která neváhá uzavřít nebo ukončit nějaké své služby. Jo, a tak dále. takže prostě ta nálada kolem té stadie i ze strany těch fanoušků a hráčů není příliš veselá. No, ale vedoucí marketingového oddělení Nate Ehrn řekl v rozhovoru pro Games Industry, že platforma žije. A je v naprostém pořádku. Říká, že v roce 2021 plánuje Stadie, potažmo tedy Google, uvést víc než 100 nových her do knihovny těchhle streamovací služby. Dál pokračují v té misi, aby se Stadie stala skvělým místem ke hraní her na zařízeních, která již vlastníte. To říká tedy Nate Ehrn. Mluví taky o tom, že kdo nevěří, tak ať se podívá na to, co Google skutečně dělá, že pokračuje v realizaci svých slov a slibů, i když tam v podstatě neříká, co tím konkrétně myslí, možná postupný zpřístupňování takových těch prvků, který Phil Harrison na úplném začátku o Stady uh, jí to jako přislíbil, řekněme, ale on Nate Ehren říká taky, že dál spolupracují s těma tříáčkovýma studiema nebo vydavatelema, jako jsou Capcom, EA, Square Enix, Ubisoft a že se plně soustředí taky na program Stada Makers, což je program pro podporu nezávislých vývojářů. Uh, o něm Nate Ehren mluví jako o obrovsky uh, ambiciozním programu s obrovským potenciálem, tedy naplnit, uh, naplnit tu knihovnu her pro stejdy dalšíma zajímavými titulama, které se ale budou třeba týkat i závažných témat, jako je duševní zdraví, nebo jako je nějaká dystopická přítomnost, případně nějaká blízká budoucnost a takovéhle věci. Říká, že v rámci tohoto programu vyšlo už pět, titulů a minimálně dalších 20 se chystá. Já jsem tady samozřejmě nějaký si vypsal, protože byly nedávno představený v takovém tom, v takovém prezentačním videjku. Jsou to tituly jako Hundred Days, Foreclose, Skyclimbers nebo Grime. Jsou to prostě nezávislý tituly, které vznikají na Unity, to je taky vlastně takový jako podstatný pro tohle. A jsou to tituly, které nemusí být výlučně exkluzivní. To Nate Aaron říká, říká, že vlastně nechtějí vyvíjet tlak na ty vývojáře, chtějí jim prostě poskytnout nějaký prostor, určitou podporu, možná i marketingovou podporu samozřejmě, a umožnit jim, aby ty hry byly vidět, ale že jim prostě nevadí, když ty tituly budou vycházet někde jinde. Byť to nepopírá to, že některý z těch titulů můžou mít třeba časovou exkluzivitu a budou k dispozici jenom na stejdy. Uh, co se týče uh, počtu hráčů, což je taky takový jako často, nebo počtu uživatelů stadie, což je taky často zmiňovaný téma, tak ani tentokrát se k němu Nathan nijak nevyjádřil. Google vlastně nikdy nezveřejnil počty lidí, kteří by si předpláceli Google Stady a nebo ti, kteří ji pravidelně používají. Nicméně, magazín Game Industry se ptal vývojářů různých a ti jako v podstatě řekli, že existuje vždycky nějaký zájem o ty hry, že je tady hlad po těch hrách, poptávka, takže určitě má smysl nějaký hry tam dávat, nebo se snažit nějaký hry dokonce pro tu stejdy vyvíjet a to říká i Nate Ahern. Prostě je to služba, která se rodí. On vlastně říká, že teď v tuhle chvíli streamovaný hraní připomíná začátky té poslední vlny VR her, to je jeho nějaký přesvědčení. A on říká, že vlastně hráči možná si za to můžou tak trochu sami, že nejdou moc na ruku těmhle streamovacím službám, protože podle něj, podle Ehrna, se hráči zdráhají uvažovat o nějakých alternativách a změnách a je teprve potřeba jim vysvětlit, kde jsou ty přednosti těch streamovacích služeb. Říká, je náročný udělat něco inovativního, protože to inovativním zůstává do té doby, než je to běžné. Nebo než se to stane běžné, tak jako jo, to dává smysl. Ale on říká, pokud to má někdo zvládnout, změnit to z toho inovativního na běžné, pak je to Google a my to zvládneme. To tak jsou slova. Studio SCS Software zdarma vylepší mapu Kalifornie v American Truck Simulatoru a vývojáři tak potvrzují, že nepolevují v tom svým ravenčím úsilí a kromě nových rozšíření a přirození nových států pro American Truck Simulator se vracejí právě k taky těm stávajícím, což potrhuje, jaký nesmírný úkol před nimi stojí ve snaze po mnoho let rozšiřovat, ale na druhé straně stále udržovat, aktualizovat to rozsáhlý území digitálních Spojených států. to skutečnost, že bychom se mohli dočkat vylepšený verze, Kalifornie jsme se prvně dověděli už během vánočního streamu, kde to autoři naznačili, že chystají nějaký reskin pro Kalifornii. Teď už máme k dispozici nějaké podrobnosti, víc dokonce i obrázky uh -huh. některých určitých míst. Dostaneme se k tomu, na kterých se můžeme přesvědčit, jaký novinky nás přibližně čekají. Ale samozřejmě autoři nás nechali především nahlídnout do toho, jak to vlastně všechno myslí a chystají. Díky tomu, že se týmy mapařů v SCS podle samotných autorů neustále zvětšují, mají teďka podle studia, kapacitu dostatečnou k tomu, aby se mohli věnovat vedle těch budoucích států právě i těm, kteří jsme v American Truck Simulatoru měli možnost poprvé navštívit už v roce 2016, kdy tato hra no vycházela poprvé v té základní verzi, kdy jsme se poprvé rozjeli v American Truck Simulatoru a začali doručovat na ploše Spojených států nějaký zakázky a nějaký zboží. Všechna města v první řadě proudují redesignem a úpravama, tak, aby podle vývojářů jejich podoba odpovídala současným kvalitativním standardům studia. Jednoduše samotný Autoři se zlepšují, mají na sebe čím dál vyšší nároky, dosáhnou lepších výsledků a chtějí, aby Kalifornie vypadala tak adekvátně, jak třeba vypadají ty nový státy, aby městavní tak vypadaly. Do hry mají přibýt úplně nové prvky, které jsou specifické právě pro tento ten stát sluneční, pro Kalifornii. Jsou to například silniční značení, nový architektura, typická pro to místo, turistické atrakce, ale třeba taky průmyslový skladiště. Změn má ale doznat taky ta samotná silniční síť, po který se pohybujeme. Reskin, jak samotní autoři tuto tu novinku nazývají, tak přibude do American Track Simulatoru formou bezplatného updateu. Ten ale bude přicházet po menších částech v nadcházejících aktualizacích. Vývojáři si zatím ovšem netroufají odhadnout, kdy bude celý tenhle ten projekt kompletní asi nejvýraznější změnou podle SCS, který si určitě řidiči povšimnou, je ale skutečnost, že se na hranicích států, na hranicích Kalifornie, objeví nový zemědělský kontrolní stanice. A musím přiznat, že protože to není obor, ve kterém bych se pohyboval, tak jsem byl vlastně sám zvědavý, co to představuje. Smyslem těchto těch kontrolních stanic je, jako ve skutečnosti, odhalit případný škůdce v tvým nákladu, v tvém zboží. Když převážíte nějaký zboží do Kalifornie, tak musíte projít teďka nově, to tak bude i ve hře, zvláštní Prohlídkou, v rámci mm -hmm. který se zjišťuje, zda není to zboží zamořené invazivníma druhama a přirozeně, jestli má taky správnou a v pořádku dokumentaci. Jak to bude vypadat v praxi, jak vypadá to místo, některé jeho detaily, jak se tam bude sjíždět, to už si můžete prohlídnout na screenshotech, který nepochybně doprovází tohleto povídání. Když dorazíte na hranici, velmi zjednodušeně řečeno, tak na základě toho, co vezete, budete upozorněni na to, že vás čeká na ta prohlídka samotná v jedné z kontrolních stanic a teprve až když projdete tou prohlídkou, a nedojde k nějakému pochybení, tak můžete pokračovat v cestě dál. O další podrobnosti se autoři slibují podělit již brzy a nám nezbývá, než být trpělivý a čekat, jaký ještě všechny novinky pro Kalifornii si na nás chystají pojďme k Remedy, ke studiu, který dalo světu hry jako Alan Wake třeba, nebo v poslední době Control. Mezi tím byly samozřejmě taky ještě další důležité tituly, třeba jako Quantum Break. Quantum Break. třeba například. Ano. Remedy se podělilo o finanční výsledky za úplnulý čtvrtletí, ale ty tady vlastně nějak komentovat nebudem, jenom jednou větou to spláchnu, že jsou oproti minulýmu čtvrtletí o několik procent lepší, vyšší. Vyšel tam ten, ta ultimátní edice kontrolu právě pro ty nový, nový konzole. Ale v rámci zveřejnění těch finančních výsledků došlo zase na klasické takové jako povídání o, o tom, jak se to ve společnosti teď jako má a co chystá ta společnost. No a mluvil za ní CEO uh, Tero Virtala a naznačil, že se blížíš ke konci uh, práce na singleplayerové části pro Crossfire X. To je věc, kterou samozřejmě víme, na té uh, remedy pracovala, už skoro by se dalo říct. A teď se tým naplno přesouvá k vývoji velké tříáčkové hry, na které spolupracuje s Epic Games. No a logicky, když tahle informace přišla, tak se znovu vracejí ty spekulace, co to teda bude, co to bude za hru, bude to ten Alan Wake 2, o kterým se mluvilo, o kterém mluvil třeba Jeff Grab. To všechno je teď prostě v takové jako velký pračce a řeší se to. Ještě než ale budeme si tady povídat o tom, co kdo přesně řekl o Alanovi uh, Wakeovi dvojice, tak já jenom připomenu, že to partnerství mezi Remedy a Epic Games bylo, uh, bylo ukutý někdy v březnu 2020, až trochu později se vlastně projevilo, že tím velkým vydavatelem, se kterým se Remedy spojuje, je právě Epic Games, my jsme to neviděli od samotného začátku. A posléze, když už to teda byla veřejná informace, tak se mluvilo o tom, že tedy Epic Games plně zafinancuje ten titul, který vzniká v Remedy, kompletně ho zaplatí. A v momentě, kdy se pak splatí tím prodejem, těma příjmama z prodeju, kdy se splatí ta investice Epic Games, tak následně si budou rozdělovat z Remedy všechny ty příjmy, respektive zisky 50 na 50. To je prostě jejich nějaká dohoda. Uh, ještě pak poté mluvil Sam Lake uh, v tom duchu, že konečně jsem splnil sen, že byli schopný uh, ustavit vlastní sdílený vesmír, uh, tedy Remedy, uh, Remedy Connected Universe, uh, do kterého tedy teď budou spadat budoucí tituly, a řekl, že je to prostě ten vesmír, kde se pohybuje kontrol a prolíná se s Alanem Wakem i skrz to DLC, který do kontrolu uh, došlo. A právě když se změnila ten Alan Wake a, a že je to jeden vesmír, tak tam už začalo prostě aktivně mluvit o tom, že Alan Wake 2 by to mohl být, uh, protože Remedy pak získali i ty vydavatelské práva od Microsoftu. Ta značka jim vždycky patřila, ale vydávat jim mohl Microsoft, takže to už získali před nějakou dobou, čili všechny cesty otevřený k Alanovi Vejkovi dvojice už byly. No a Jeff Grab na to navazoval někdy koncem loňského roku, když prostě mluvil s obrovským přesvědčením o tom, že skutečně v Remedy za přispění Epic Games vzniká Alan Wake dvojka. Mluvil o tom jako o plnohodnotným pokračování, který má navázat na příběh té jedničky, má vlastně rozvinout celou postavu nebo charakter Alana Vejka a přinést nějaký nový dobrodružství. Já bych byl malinko opatrný v tom, co to nakonec bude. Viděl jsem i články, které jako psali, vzniká Alan Vejk 2 s Epikem a tak dále. To si myslím, že není úplně jako košer, protože to prostě pochopitelně Remedy nějak nekomentuje nebo, nebo nepotvrzuje, ale aspoň dál přidává informace o tom, že vedle téhle velký třiáčkový hry ještě vzniká nějaký menší projekt, ten je zasazený taky do toho RCU, do toho Remedy Connected Universe, taky běží na tom engineu Northlight, na kterým právě bude běžet i ta, i ta velká hra a to je engine, na kterým běží třeba Control taky. Mm -hmm. No a vedle toho ještě pořád vzniká a asi se stále na ní pracovat bude free-to-play kooperační akce Vanguard, který už taky Epic mluvil dřív, pardon, Epic, Remedy o tom mluvili dřív a tudíž to taky není žádný velký překvapení. Poslední informace, Remedy se rozrůstá, momentálně má 281 členů nebo 281 zaměstnanců, což mi teda přijde vlastně jako docela velký číslo hmm. a navíc Tero říká, že dál bude růst, že prostě hledají ty příležitosti a nějaký efektivnější mechanizmy, jak najít další talentovaný lidi a přijmout je do Finska. Jestli mají možná trochu problém, že tam ne všichni ty lidi chtějí do toho Finska, ale že Prostě dělají maximum pro to, aby, aby ten tým rostl, takže si myslím, že může přetnout 300 a klidně pokračovat dál. Zatímco pokračování Alana Vejka ještě není titul, o kterém bychom se mohli mluvit a bavit jako o hotové věci jako oficiálně oznámeným, tak Runner 2 to je titul, který byl oficiálně oznámený s tím, že míří na PC a Next Gen konzole oficiálně ho oznámila. Společnost 505 Games s tím, že chystá pokračování Ghostrunnera first person kyberpunkové hry. Dvojka míří kromě PC, jak jsem říkal, na Next Gen konzole konkrétně na PlayStation 5 a Xbox Series, nedostane se už na ty dosluhující systémy, a co je nejdůležitější, opět na této hře pracuje studio One more level. 505 Games přitom nedávno získali práva na samotnou značku mm -hmm. Goestran od společnosti All in One Games, ale k tomu se ještě dostaneme, protože to je poměrně důležitý z hlediska nějakého financování. Současný vydavatel totiž zdvojnásobí investici do vývoje Gouster 2 ve srovnání s tím originálem, s tím původním dílem, protože IP podle svých slov vnímá jako značku s velkým potenciálem, která může obo jeho portfolio. Náklady na původní hru činily asi 2,5 miliony eur. Vrátili se, to je mnohem důležitější, ale je to samozřejmě obhajoba pro tu zvýšenou investici. Těch 2,5 milionů eur se vrátilo během jediného dne. Ten den, kdy se ta hra začala prodávat, Easy. tak náklady byly zpátky. <laughs> Proto se asi nelze divit příliš rozhodnutí 505 Games, že rozpočet toho pokračování naplánovaný na 5 milionů eur a samozřejmě o to zajímavější by mohl být ten výsledek. Jak už jsem říkal, o vývoj se opět postará stejně jako případ jedničky ten polský tým, to znamená One More Level. Vydavatel se mimochodem pochlubil, že od uvedení na trh v říjnu 2020 se prvního dílu prodalo přes 600 tisíc kopií a do konce roku mají navíc vít ještě konverze pro next gen konzole, ty plnohodnotní. Mm -hmm. Na toho se počítá s tím, že by potenciál to mohlo se ještě navýšit, ty čísla ještě zlepšit. Není potřeba důvod hledat některá složitě, ačkoliv třeba my jsme neměli možnost se kvůli jiným povinnostem Ghostrunnerů věnovat, tak by tady mělo zaznít, že průměrný score nejen zprůměrovaný z různých recenzí, ale i z různých platform na metakritiku se pohybuje okolo pěkných 80%. Kdybyste se podívali třeba na hodnocení na Steamu od hráčů, tak tam byste zjistili, že kladně hodnotí tenhle titul dokonce celých 90% hráčů, což si myslím, že je velmi great. pěkná známka. 505 games jsou prý nadšení tím původním titulem jeho úspěchy, ale i plány na to pokračování, o kterém tady mluvíme. Nová spolupráce se podle vedení firmy, firmy ještě prohloubí a prohloubí především přítomnost 505 Games jako takových na polském trhu. Tento tíž společnost považuje za jeden z nejlepších a nejzajímavějších v tomhle oboru v Evropě a naznačují zástupci firmy vedení, že ho budou na, dál bedlivě sledovat zjevně ve snaze ulovit tu nějaký další potenciálně zajímavý projekt 505 Games, pak zdůrazňují, že chtějí stále rozšiřovat Svý portfolio. No a když je tady o tom řeč, tak si ho můžeme připomenout, mm -hmm. protože 505 Games nepatří mezi ty úplně největší vydavatele, ale nezaslouží si podceňovat, protože v minulých letech vydávali hry často od jiných vývářů, často v určitých verzích pro určité platformy, nebo třeba jenom krabicový verze her, který původně ano. si výváři vydali sami digitálně. Ale byly to tituly jako třeba tebou zdeňku zmiňovaný Control. Bylo to asi to Corsa kompeticione, Journey to the Savage Planet, nebo Bloodstained Ritual of the Night, nebo třeba taky PC verze Dead Strandingu. Takže 505 Games skutečně jako dokážou celkem posílit, spolupracovali i s Microsoftem. Studio One More Level sídlí v Krakově, aby jsme si udělali krátký jeho medailonek, bylo založený v roce 2014 a zaměstnává přes 30 lidí. O to větší úspěch jsou samozřejmě ty čísla, dávám to tady do kontrastu, přes 600 tisíc prodaných kopií, ten rozpočet a tak dál. Za práva na značku Ghostrun 505 Games zaplatili před časem společnosti All in One Games 5 milionů eur. Docela hezký, že zaplatili vlastně stejnou částku, kterou teďka investujou, hmm. co by plánovaný rozpočet do vývoje té dvojky Uvidíme, držme pár autorů palce samozřejmě stejně tak vydavateli. Hmm. Pojďme ke hře Returnal. Možná už taková ta jako aura perfektní hry, která vyšla na PS5 trochu tak jako nepovadla, ale minimálně byla zastíněna nějakými jinýma titulama. Každopádně Returnal je pořád tady, pořád relevantní záležitost a pořád je tam nevyřešen jeden problém, pokud na to nahlížíte stejnou optikou a tím problémem je ta nemožnost hru uložit na nějakým libovolným místě a bezpečně vypnout hru nebo vypnout celou konzoli. My víme, že ten systém funguje tak, že vy můžete tu konzoli pozastavit pouze nebo uspat do nějakého toho režimu, ale v momentě, kdybyste tu hru vypnuli, případně tu celou konzoli, tak ten váš probíhající run v této tý rogulech záležitosti bude resetovaný a při dalším startu se objevíte na začátku u té vaší lodi Helios. To je věc, na kterou poukazuje spousta hráčů. Samozřejmě spousta taky říká, že kdyby tam nějaký systém ukládání byl, tak že by se tím popřela ta myšlenka roguelike, že by zmizela velká část atmosféry, takového toho přiměřeného stresu, že máš to na jeden pokus, že by mohla přijít smrt té hlavní hrdinky a tudíž ten restart. Takže se to hezky mele mezi těma hráčema. Ne všichni jsou úplně jako nastavení tak, že by tam ten safe měl být. A do toho všeho vstupují ty vývojáři, kteří se snaží, nebo spíš snažili, krátce po vydání malinko uklidnit ty hráče, kteří si na sebe byli schopni docela dost jako způsobem dávat, třeba na Redditu, a vlastně furt naznačují, jako pořád se tím problémem zabýváme, pořád to nějak jako řešíme a koukáme. Blbý ale je, pokud jste tedy z těch, kdo na nějaký systém ukládání čekají, takže se výváři za tu dobu od vydání returnalu nebo od té doby, co se začalo řešit, v podstatě nikam neposunuli. To, co říkali asi před dvouma týdnama, tedy to, že zatím to nechávají takhle bej, že nemají co oznámit, že to budou jenom zkoumat a přeju hráčům, ať si užijou tu výzvu, tak vlastně teď na to navazuje podobný vyjádření od marketingového ředitele společnosti Housemark Michaela Havariho, Uh, to se objevilo to vyjádření v rozhovoru, který vyšel v rámci newsletteru magazínu Axios Gaming, ať to určíme přesně. na no Michal Havary říkal, tým se neustále zabývá myšlenkou, jaký řešení zvolit, ale ten největší problém je v tom, že nebudeme schopni uspokojit každýho, protože každý ten hráč uh, chce něco trochu jinačího. A je to přirozený, protože těch systémů, který by na to mohly být up, uh, upletený, tedy systémů ukládání té pozice, může být hned několik, ale vlastně téměř jakýkoliv se dá zneužít, což uh, očividně výváři nechtějí. Sám Michal Havary říká, my jsme tu hru opravdu vyvíjeli s myšlenkou, že je to hra, u které se ty hráči musí soustředit. Uh, ano, je to prostě nějaká výzva, možná se někdo z nich musí připnout prostě do hardcore režimu nebo nějakého módu, aby byl schopný tu hru pokořit, ale to není jako chyba. Uh, to je prostě definice toho roguelike žánru, je to prostě něco, co výváři chtěli, ale na druhou stranu říká, jo, těch ohlasů je opravdu hodně, budeme se tím prostě dál zabývat, ale stejně jako před těma dvouma, třema týdnama, nemáme co oznámit, takže to řešení v tuhle chvíli neexistuje. A já jsem koukal, jak složitý to musí výváři mít právě na ty reakce, ty aktuální reakce hráčů a je to fakt jako Prostě každý chce něco jiného. Tam najdeš 100 lidí a 100 lidí ti řekne v úvozovkách samozřejmě nějakou jinou verzi. Jsou lidi, kteří pořád říkají prostě ne, nedávejte to tam, podívejte, jsou tady roguelike hry, který to nemají a funguje to, třeba z pelánky, řekněme, jo, a taky nikdo neříká, jako, proč tam není ten save. Na druhou stranu zase někdo říká, ale podívejte, jako Hades, to je prostě jedna z nejuznávanějších roguelike záležitostí, které tady jsou za poslední dobu a tam uložit pozici D? a nikomu to nevadí a nikdo neříká, že to rozbíjí atmosféru, jo, takže to fakticky přelývá. A pak tam přijdou lidi, kteří řeknou, hele, miluju vás, Housemark, jste skvělí, ale prostě jsem táta od rodiny, nemám na to čas, potřebuju ten save a možná i nějakou lehčí obtížnost. To by bylo super. Jo, takže fakt to vyváří jednoduchý, pokud na to čekáte, čekejte dál, anebo prostě, nechci být úplně zlej, ale get good. V další novince se podíváme na Call of Duty a povídat si budeme znovu o akčních hrdinech, hrdinech akčních filmů z 80. let, který ano, míří do Call of Duty a dokonce nejen do Warzone, ale tím důvodem, proč se o tom bavíme v tomhle novinkovém souboru je skutečnost, že jsme prvně mohli být z neoficiálního obrázku spatřit, jak budou vypadat ti hrdinové, jak bude vypadat John Rambo a alias Sylvester Stallone, jeho představitele, jak bude vypadat John McLean, tváří Bruce, Willise. Pomalu, možná někdo by řekl spíš s rozvahou, se tato ta dvojice blíží, konkrétně dorazí už ve čtvrtek 20. května a ten první obrázek, tu jejich podobu autentickou nebo skutečnou, tak jak budou vyobrazení ve hře, byť v nízké kvalitě, jsme měli možnost patřit díky uživateli Twitteru s přezdívkou COD Warfare, který prostě líknul obrázek, ke mu se dostal Bůh ví jak. Ale není byl to jediný nějaký jako střípek informační z posledních dní, protože na oficiálním účtu Call of Duty se posléze objevil už oficiální artwork, který dostal takový výmluvný slogan, some heroes die hard. Other Drew First Blood. No, narážka ah, na samozřejmě ah, obě ty značky. Není tam zmíněn Rambo, protože v originále se první díl Ramba jmenuje First Blood, první ano. krev. To doplňuje jenom pro případ, že by někdo to nevěděl tuto to věc. Ale co je důležitější možná ještě, tenhle ten obrázek především naznačil, že se ta dvojice filmových hrdinů nepodívá jenom do Call of Duty Warzone, nejen do Call of Duty Black Ops Cold War, ale že zamíří taky do Call of Duty Mobile. Takže jako berou to um, útokem prostě všechny možný Call of Duty, jak to jenom jde. No a už před pár dny se navíc na oficiálním účtu Call of Duty objevil taky krátký teaser. Videíčko, mm. byť kratičký, jako čtvercový, prostě extra detail, jako, jako spíš teaseríček toho, co nás čeká. To video odhaluje, jak větnamský veterán právě stváří sláje, sleduje nepřítele, ozbrojený svým typickým lukem, nebo jak jednou ze zbraní, kterou, kterou, používal. Tak když jsem to tak sledoval, tak jsem si říkal, jestli John McLean taky v průběhu toho boje vytáhne svůj pověstnou strojní pušku. Ano, ano, to, ho, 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 už no mám strojní pušku. To, to, by mělo být jako prostě nějaká speciální edice tady pro fanoušky <laughs> českého dubbingu z 90. let. Podle některých zákulisních informací by se navíc nemuselo jednat o poslední filmový vězdy, to už to to jsme tady minule taky naznačovali. Activision má pravděpodobně v hledáčku nějaký další adepty, přirozeně v případě, že se tenhle ten nápad ujme. No ale jak se jako to zatím rýsuje, tak to vypadá, že Activision určitě nebude mít problém prodat ty skiny lidem, nabídnout je nebo přesvědčit je, aby něco takového chtěli v té hře. Myslím, že se budeme za týden jako potýkat s pravým opakem a je otázkou, jestli ve čtvrtek, v pátek, příští týden nebude mapa Verdánska a potenciálně i ten multiplayer v Black Ops Cold War plnej samej chrambů a McLeanů, že možná nám z toho nakonec bude hlava kolem. No, já se to těším, musíme si to vyzkoušet. teďka pojďme k sérii Resident Evil, respektive k tomu poslednímu dílu Resident Evil Village. jak už tady Irka říkal, když mluvil o finančních výsledcích, Capcomu a rozebírali jsme to tady, tak Village trhá rekordy, nebo minimálně se přibližuje k nějakým rekordním, uh, rekordním prodejům a číslům. Uh, Capcom se pochlubil, že za čtyři dny uh, byl schopný prodat 3,5 milionu kusů uh, hry Resident Evil Village. Uh, jenom pro kontext, remake uh, trojky, toho vlastně předchozího dílu, řekněme, nebo předchozí hry, uh, vydaný v této sérii, měl za pět dní 2 miliony, takže uh, to bylo víc. A remake dvojky měl podobné čísla jako Village. Nebylo to nejvíc v rámci té série, nejvíc měla šestka, tam šlo o ten nejrychlejší prodej, která dokázala za pouhý dva dny prodat 4,5 milionu kusů. A v podstatě jsou tady pak jenom samozřejmě hry, které v té rámci té série prodali míň, ale Capcom má logicky série, které jsou schopné prodávat i víc, třeba jako Monster Hunter poslední, ten prodal asi 6 milionů, 6,5 milionů kusů za, za první týden. Hmm. Takže nejsou to žádný jako giga rekordy, ale pro tu sérii je to fajn a pro výváře určitě je dobrý znamení, že i ta změna dejme tomu nálady, přístupu, míň strašidelný a tak dál, že to zafungovalo a není to propadák rozhodně. Nicméně jsou tady určitý místa, kde bychom to začali filtrovat ty výsledky, kde se to slůvko propadák teoreticky může použít, ale nebojte. Pojďme se pobavit o prodejích fyzických kopií hry Resident Evil Village. V Japonsku. Takže musíme nastavit tyhle dva jako filtry na ty výsledky, takže už to samo přeznamenává, že jde o nějakou jako specifickou situaci. Právě ale v Japonsku a prodej těch fyzických kopií, tak jak o tom mluví magazín Famitsu, byl opravdu špatný a za posledních asi 19 let nejhorší, jaký, jaký kdy tato série zaznamenala. Protože se ho za první týden té tý hry Resident Evil Village prodalo pouze 149 884 kusů. To říká Famicu. Přitom sedmý díl, to znamená předchozí velký díl této série, byl schopný prodat o téměř 100 000 kusů víc za ten první týden 230 000. A horší v tomto případě byla jenom jednička, ale Resident Evil 1 vyšel v době, která se nedá úplně srovnat s tou aktuální dobou, hmm. a to bylo 148 tisíc, takže jenom o tisícovku míň. A pak čtyřka, 145 tisíc, ale Resident Evil, 4 vycházel exkluzivně na Gamecube a pro promiňte mi, ale v roce 2005 asi Gamecube nebyl úplně tou nejpopulárnější platformou ve stínu PlayStation 2. A Jasně. v Japonsku určitě populárnější než celo velice, hodiska, ale, ale rozhodně to nebyl takový masovní přesně. Vlánočnou. Takže ty okolnosti, kvůli kterým tyhle ty dva díly měly o trochu míň, o trochu míň prodaných kusů než ta aktuální tak se prostě dají vzít v potaz a, a, možná by to bylo třeba jiný. Každopádně je fakt důležitý uh, jako nepanikařit, protože Famicu uh, ještě jednou říká, jsou to prostě fyzické kopie v Japonsku, digitální prodeje, ty musely být mnohonásobně větší, ale o tom na území Japonska v tuhle chvíli není přehled. A navíc taky to odpovídá trendu, který tady prostě je. Fyzické kopie se uh, stávají méně a méně populárnější, zmiňujeme to pořád, jak už prostě velké firmy uh, mají víc peněz právě z prodejů těch digitálních Digitálních kopií, Takže to je určitě jedna z, jedna z těch věcí. A druhá věc je ta, že hráči e, i v Japonsku, e, byť v Japonsku se chystají na Olympiádu a další věci, tak jsou prostě pořád takový trochu jako jo, zastavený tou, tou pandemí, nejsou příliš ochotní chodit do těch krámů, spíš vyhledávají ty jiné cesty, jiné kanály. Takže i to mohlo vlastně přispět k tomu, že to číslo je nakonec poměrně nízký. Ale pro Capcom to rozhodně není žádný problém, protože ty celosvětové prodeje, jak už jsem říkal, jsou vysoký. ta hra určitě nepropadla a prostě Capcom pojede dál jako do posud. Teď se podíváme na E3, z Japonska se vydáme do LA, i když to LA opravdu nebude letos až tak důležitý, protože samotní pořadatelé říkají, že chtějí, aby jsme E3 navštívili odkudkoli z celého světa a zase počas se přidávají nějakou další várku podrobností stran toho, jak to bude fungovat. A tentokrát se ty novinky týkaly toho, jak přesně budeme teda E3 sledovat. A nepřekvapí vám, že ji budeme sledovat na, webu, ale budeme ji sledovat taky prostě mobilní aplikace, ale s tím se samozřejmě pojí nějaký drobnosti, které často Organizátoři prezentují jako novinky. V některých mám pří případech mám pocit, že se tak trochu zbudili do roku 2021 jako novinky. Často v těch oficiálních materiálech popisují věci, které si přečtete na ploše dvou odstavců a řeknete si: Jo, jo, jo. Jo, takhle, funguje, takhle fungují herní weby, mm -hmm. že tam mají nějakou sekci a v té sekci vychází články o těch věcech. No pojďme se na to přesně podívat. <laughs> Loni E3 e nebyla, tehdy se jí nepodařilo včas přepnout z toho fyzického do digitálního modelu. Letos se to samozřejmě snaží pořadatelé napravit, jenom připomenu, že se ta akce uskuteční od 12. do 15. června. Ano, bude probíhat výhradně online. Jak to ale bude fungovat? Tak naším hlavním kanálem, vstupním portálem na E3 má být web. Mm -hmm. Ten bude přepracovaný a to je něco, bez čeho se to nemohlo obejít, protože E3 na té adrese E3 Expo skutečně snad ještě víc než Gamescom disponovala webem, který byl jako čistě návštěvnický, čistě jako tohle je E3, tady si kup vstupenky, tohle jsou firmy, co tam budou, tady si stáhní mapku. Sice tam byly nějaký news sekce, ale bylo na nich každý rok patrný, že je někdo plní jenom tak jako ze setrvačnosti, protože to třeba říká těm vystavovatelům, že tam ty novinky bude dávat. Bylo to jako Úplně zbytečný, neuměl jsem si nikdy představit, kdo by chodil na web E3 během E3, aby tam se dověděl něco o těch hrách. Neříkám, že to nešlo, ale přišlo mi to jako extrémně zvláštní. Mm, mm. Úplně nová je mobilní aplikace, na kterou vývojáři a pořadatelé zjevně hodně sází. Mluví tady o tom, že my, co by virtuální návštěvníci symbolizovaní nějakým avatarem, budeme moci sledovat konference tiskové, ty akce, ty přenosy těch firm. Na druhé straně bude se to zase tak lišit od toho, kdy přijdu na nějaký web nebo a na YouTube a tam si spustím video. Následně si máme procházet nějaké virtuální stánky. Teď se nabízí otázka, jak přesně to bude zpracované. Bylo tady už pár akcí, které se v těch uplynulých měsících pokusily skutečně prostřednictvím nějakého uh, virtuálního nástroje nebo spíš nástroje simulující nějaký virtuální svět, něco takového představit. Ale častokrát paradoxně bývá jednodušší. Vrátit se k tomu strohému systému, který je ale přehlednější, než chodit no, s panáčkem po výstavišti digitálním. Uvidíme přesně, jak to budou mít. Během těch stánků nebo na těch stáncích bychom měli vidět nejrůznější akce, nebo moci sledovat nejrůznější akce. Hmm. Budou se tady promítat trailery, tak jako se myslím, můžete a prostě nebo jako si můžete. Ano, ano, a samozřejmě se tady budou zveřejňovat na tom webu i v té aplikaci články o jednotlivých hrách. Říkají pořadatelé, to není jako něco, co jsem si jo, vymyslel. Jo, prostě prostě fakt. Takže ano, jako, tak, bude to fungovat jako herní web. Podle pořadatelů to má být ale interaktivnější zážitek, je šitej na míru lidem po celém světě, říkají, říkají organizátoři, a přesáhne podle nich, a to je důležitý, rámec obvyklého živého přenosu. Ale už tam není tolik podrobností k tomu, nebo který by jako dosvědčili, dokládali to, že to skutečně bude něco víc, než jenom prostě živý přenos, živý video. Pokud je o potvrzení tiskovky, v tuhle chvíli víme o jediný, s tou se přihlásila společnost Ubisoft, ta naplánovala v termínu E3, při příležitosti E3 vlastní akci Ubisoft Forward, proběhne 12. června ve 21 hodin českého času, nebo středoevropského, odstartuje s tím, že ale jako konkrétně na této akci je vidět, že ji půjde sledovat nepochybně tak jako minulý Ubisoft forwardy a jako no. možná ji Ubisoft nějak vohne pro E3 nebo ji taky přizpůsobí tomu formátu, hmm. Ale asi to bude prostě klasický přenos. Jako hádám Mirko, že až budeme dělat ten restream a budeme jí komentovat, tak nebudeme muset mít vytvořený avatary a nebudeme muset uh, připojovat mobily k naší streamovací mašině tady a, a provázet vás nějakým virtuálním hledištěm. No no snad, aby jsme se zaměstnili. Jo tako, tady ale vlastně jako <laughs> se proti, proti tomu standardnímu systému nijak nebrání. Je velmi pravděpodobné, že další firmy budou přibývat, konec konců známe některý ty potvrzený vystavovatele hodně, v digitální, jasný. takže je možný, že společnosti jako Nintendo, Square Enix, Warner Bros Games, Mon Microsoft nebo jeho Bethesda to, mo, ano, to jsou ty firmy, které na E-3 často akce mají nebo tiskovky mohli by je mít i tady. Součástí balíku těch přenosů, bude taky vlastní show E-3. Ano, E-3 pořádé budou mít vlastní show, ale to není úplná novinka. To v minulých ní. letech jí dělat třeba chvíli. Jeff Jeff tak ne. to už tentokrát nejde, že jo v těch posledních dvou letech. Tou show novou aktuální budou provázet taky, ale některý známí americký novináři nebo osobnosti jako Alex Mendes, Greg Miller nebo Jackie Ching. A hráči se nemají zapojovat jenom pasivně lákají. Pořadatelé mohou se těšit i nějak na nějaký blíž zatím neupřesněný gamifikační prvky. Registrace do nového portálu a do té aplikace by se měly otevřít na konci května, budou pochopitelně zdarma, to je důležitý, pořád se to tady musí opakovat. No. Fanoušci prostřednictvím ní dostanou možnost účastnit se i diskuzí, chatu. Ano, bude tam prostě fórum diskuzní, prostě taky taková samozřejmě velký fórum a čet. No a pro nás speciálně informace tady jako pro Vortex, novinářský přístup bude taky a ten umožní vstoupit do databáze tiskových zpráv, to je, geniální, nic takového jsme ještě nikdy nepoužívali, to bude k dispozici dokonce už od 7. června začne naše novinářská e trojka, už 7. června to tam bude, jakási novinářská část této akce, jak to přezdíl Zdeněk, zdeník, ale tady neznám jednak detaily no, a zase je prostě na snadě domyslet si, že to Prostě bude zamčená část E3 sekce, kam se dostanu nějakým heslem novinářským a budu tam mít dřív potenciálně přístup k tiskovkám, pokud je tam umístí ty výváři nebo vydavatele. A to taky vždycky není samozřejmost. No, my se možná budeme spíš spolíhat na ty tradiční kanály, Asi ne? Jo, ne? protože by to mohlo být bezpečnější než tenhle experiment, který v podstatě ani takovým velkým experimentem hmm. není. Moje poslední zpráva se týká hry Europa Universalis 4 a vývojářů z Paradoxu, konkrétně tedy z toho týmu Paradox Tinto. Pokud hrajete Europa Universalis 4, tak jste si museli všimnout, že poslední DLC, DLC Leviathan, který se prodá za 20 eur, bylo opravdu špatný. Rozbilo tu hru, rozbilo jí základní mechanismy, nefungovalo to, rozbíjely se uložené pozice, spoustu bugů, hra padala a tak dále. Opravdu jako nepěkný, nepěkný, případ, který si vysloužil na Steamu v jednu chvíli i vlastně úplně horší hodnocení ze všech těch asi 37 tisíc her, nebo kolik jich tam teďka je v tom vyhledávání. Já jsem se to tady snažil opravdu jako ověřit, že teď už teda poslední není ten Leviathan a tam byl, existují screenshoty, kdy byl opravdu jako na úplně poslední příčce. Teď je tam 13 remake z 13% kladných hodnocení, ale <laughs> taky, vypečená <laughs> taky vypečená hra. vypečená určitě. Ale už není do tomu levý prostě neupáře. Jedna z opravdu jako špatně nebo velice, velice špatně hodnocených her nebo DLCček. No a hráčům se to prostě nelíbí, odrazilo se to samozřejmě i na hodnocení Evropy Universalis jako takový na Steamu. Už to hodnocení není žádný kladný, nebo neškoliv velmi kladný, ale je z poslední doby smíšený. A opravdu ten hráči říká, jako, co se to s tím paradoxem stalo, proč prostě Evropa Universalis takhle poklesla. Na obranu, alespoň částečně musím říct, že je to 8 let starý titul, nebo necelých 8 let starý titul, ačkoliv Paradox je studiem, který velice rádo po mnoho a mnoho let podporuje svoje aktuální tituly, tak jako vlastně už bychom mohli klidně očekávat, že prostě už to jako nechají a už se jako budou věnovat prostě dalšímu dílu nebo, nebo něco takového. No ale přesto, než zavřou dveře za Europou Univerzále 4 výváři z Paradoxu, tak musela přijít omluva. A o tu omluvu se postaral sám generální manažer studia Paradox Tinto, Johan Anderson, který v diskuzním fóru Paradoxu řekl, že prostě to, co vydali, to znamená Leviathan, je jednou z nejhorších věcí, kterou prostě kdy, nebo pod kterou se kdy Paradox podepsal, Sám říká, že to navazuje na dlouhou řadu nekvalitních přídavků pro uh, Evropu Univerzále 4 a že to všechno už začalo DLCčkem Golden Century. Uh, on sám říká, že prostě je to jenom jeho chyba, že prostě přebírá plnou odpovědnost a za to se hrozně omlouvá. Vysvětluje, že měl prostě počkat. Měl počkat s vydáním tohohle toho DLCčka, možná i těch předchozích, a říká, že ten největší problém spočíval v tom, že chyběly zdroje. A on nemyslí finanční, ale lidský zdroj, že prostě nebylo v týmu dostatek lidí, který by na jednu stranu byli schopní neustále podporovat tu hru uh, s ohledem na nějaký peče, na nějaký opravy a zároveň dělat Rozšíření, který má jako zaklesnout do dalších 15 rozšíření, kterých se ta EU hmm. dočkala na cáska, neberte mě za slovo, a do té samotné hry, a že to prostě nebylo, nebylo rozumný. On říkal, měl jsem pozastavit kompletní vývoj všeho pro EU4 a čekat do té doby, dokud budeme mít dost lidí, kteří by se o to mohli postarat. Je zajímavý, že tyhle informace přicházejí velice krátce poté, co paradox oznámil určitou restrukturalizaci nebo spíš změnu strategie vlastního fungování a a to, co se asi mělo stát, podle slov Johana Andersna u Evropy Univerzále 4, tak se vlastně stalo u Imperator Rome. Je to týden a půl nebo dva týdny dozadu, kdy vlastně Paradox oznámil, že teď v tuhle chvíli pozastavuje jakýkoliv vývoj Imperatoru Rome, protože nemají lidi, protože mm -hmm. potřebují je dát na jiný místa v těch třech týmech, který mají. A až ty lidi zase seženou zpátky a nahrnou je prostě do jedné místnosti, tak pak teprve zase obnoví Imperator Rome. Jo? Takže to se asi mělo stát i s Europou Universalis, ale bohužel nestalo. Sám Johan Anderson naznačuje, že už chtěli ukončit. Právě ten vývoj hmm. Evropy Univerzále 4 posunout se prostě zas jako k nějakým budoucím titulům v rámci této série, ale říká ty plány to ukončit, samozřejmě vzali za svý. Teď je uh, samozřejmě na úplně jako nejvyšším bodě toho seznamu priorit opravit tu hru, respektive opravit Leviatan. Uh, postarat se o pravidelný přísun pečů a Hotfixů. Uh, hotfix uh, měl dorazit už v průběhu tohoto týdne. Uh, první, pak další má dorazit na přelomu května a června a pak v průběhu letošního roku ještě několik dalších. A až teprve poté, co to opravěj dokončej, tak pak teprve se budou moci přesunout k něčemu dalšímu. Tak pokud hrajete Evropu na 4, tak tohle vemte aspoň potaz, třeba uh, zmírněte svoji recenzi na Steamu a uh, držte vyvářům palce, ať to dokážou. Čeká nás poslední zpráva a tentokrát je to fakt zvířátko, protože mezi hrama pro Nintendo Switch se objevila kalkulačka. Skvělý. Kalkulačka za 255 korun Ještě a logší. ačkoliv multimediální aplikace v nabídce toho digitálního distribučního kanálu zpravidla chybí, tak si to úplně klidně teďka nově už můžete koupit program, který máte nejspíš stejně zdarma v mobilu. No, je to zajímavá věc, nás to teda nepochybně zaujalo, a říkal jsem si, že to je zpráva, která nemůže v novinkovém souhrnu chybět. V nabídce každého digitálního obchodu, pravda, pro každou platformu najdete nějakou anomálii, nějaký bizarnosti, které vystupují řady, ať už svojí povahou vlastně. nebo něčím jiným. V případě Nintendo Switch jde ale nepochybně zatím ze všech těch možných příkladů o ten nejzářnější v případě aplikace Calculator, jednoznačně nazvaný, za kterou se neskrývá skutečně nic jiného než kalkulačka. Platforma Přitom je Nintendo Switch, která až na výjimky v podstatě postrádá jakýkoliv jiný aplikace než hry. Ale teďka má kalkulačku. A ten samotná skutečnost, že Switch má být herní konzolí a že se tam jiné aplikace neobjevují, to není něco, co bych chtěla, aby tady zaznělo jako jako výčitka, to je mm -hmm. spíš konstatování skutečnosti. Na Switchi přesto najdete už teďka, nebo našli jste do nedávna, kromě kalkulačky, pár neobvyklých aplikací. Omalovánky. Neboju, proti ním, hráli jsme je s Magdalenou, jedni jsme dostali i zadarmo, <laughs> takže v pohodě. Fungovalo to, jo, Fungovalo to, exportovali jsme si. Čtečky komiksů, ty jsou pravda trochu anomálí, protože jiný podobné věci tam jako chybí a čtečky komiksů tam nějaký jsou. Hudební aplikace, puzzle nějaký, uh, jako pac skládačky, prostě Chápu, puslíky. Chápu, no. uh, ne, jako, nemyslím, že jako logické řešení nějakých rebusů. Čtení z ruky, to mě teda docela překvapilo, když jsem se o to začal ruky, zajímat ne? a hledat, co tam je ještě. Nebo horoskopy, astrologie, no, to, to, bylo taky docela zajímavé. Ale přesto tyhle ty hry tvoří, nebo tyhle ty aplikace, tyhle ty programky tvoří naprostý zlomek. Jsou to naprosté výjimky té celkové nabídky. A zase musím zdůraznit, že ty klasické multimediální aplikace, které byste přitom třeba očekávali, nebo je najdete v jiných konzolích, to je důležitější, ne jenom při srovnání s tabletama, telefonama, nám tady chybí různé filmové, streamovací služby, nenajdeme tady třeba Netflix nebo nějaký nástroje, který jsou typický obecně pro mobily a tablety. Ale jak jsem říkal, není sporu o tom, že Switch je určený převážně nahradní, podle Nintendo nemá nahrazovat chytrý telefon a asi většina lidí vlastně si ani nepřeje se Switchem pracovat, pracovat na něm, mít tam takovýhle programy. No ale o to divnější je, když se vrátím na začátek, že si teda teďka nově můžeme koupit tu digitální kalkulačku v ceně 255 korun. Nějaký její specifikace, obrázky určitě můžete sledovat, video nemáme k dispozici, protože je to kalkulačka, má velikost tenhle program 53 MB, funguje pozor, nejen v handheldovém režimu, ale i v televizním režimu, takže si takže můžete zakalkulovat na televizi, na televizi. a pozor, nemusíte se spolíhat jenom na Joycony, podporuje to i pro kontroler, takže úplně v pohodě můžete mm, počítat i na tom velkém gamepadu, není to žádný vtip. To bych chtěla aby tady jako zdůrazil. Ani z naší strany, ani ze strany vývářů. Na druhé straně to ale ani není žádný sofistikovaný nástroj, jako že by ta kalkulačka nabízela cokoliv, co by vám vyrazilo dech nebo vypadala jinak. Není to žádný ani pokus o nějakou hravou matematiku, typu Switch používají taky hodně děti, uděláme to nějaký zajímavý na pohled, nebo tam budou nějaký početní příklady. Ne, je to kalkulačka. Není to žádná jako hravá matematika nebo gamifikovaná matematika. Za svoje peníze prostě dostanete vědeckou kalkulačku. Dobře, ne, úplně tu nejobecnější vědeckou ale tu stejně jako pravděpodobně najdete ve svém mobilu a pokud ne, tak si můžete stáhnout nějakou, která je zdarma a těch bude nepochybně strašně moc pro každou mobilní platformu. Korunu tomu nasazuje skutečnost, že ta kalkulačka jako by z oka vypadla kalkulačce z iOS pro Apple, tý starý, samozřejmě tý starý, takže to není vůbec kopie, protože to nevypadá jako ta současná, vypadá jako, to, jako ta stará z toho iOSu, takže je to úplně jiná kalkulačka. No a já jsem si k tomu říkal, jako že bych třeba pochopil, kdyby to bylo tematicky spojený s hrama. Kdyby třeba měla nějakou speciální podobu, ale to by zase chtělo víc úsilí nebo víc peněz, nebo by někdo musel něco licencovat. Musí tady padnout, že tu hru tu hru. Tu hru, tu hru ne, tu kalkulačku. Nevyvinula společnost Nintendo. Jedná se o third party program od společnosti Sabek. Ale přesto si myslím, že by si japonský výrobce jako takový měl ujasnit, jestli vlastně ty neherní aplikace chce podporovat a chce je do toho, do toho obchodu pouštět, a nebo ne, jestli chce Switch držet čistě co herní zařízení. Možná si říkáte, že dobře, kalkulačka je asi blbost, ale že to nikomu jako neublíží. Ale mně prostě pořád přijde divný ten rozpor, že Netflix nenajdu na, na, na Switchi, že tam vlastně nenajdete uživatelský přístupný webový prohlížeč, který by měl mnohem větší smysl než kalkulačka, třeba protože byste si v tom webu mohli tu kalkulačku otevřít v nějaký webové aplikaci. Google prohlížeči, myslím, má. No právě, a navíc jako on tam ten webový prohlížeč navíc je v tom Switchi, jenom je uživatelský nepřístupný, jo? takže už se jenom nabízí, aby nějaký šalomon přišel s browserem, kdyby ho tam Nintendo a vyrobil nám to jako aplikaci za peníze. Takže že tohle to všechno dohromady mi přijde jako poněkud zvláštní jako nabídka. Jasně, nikdo vás nenutí to kupovat, na druhé straně se může objevit někdo, kdo řekne, hele, mě to poslouží, jo, jsem třeba školák nebo student, nosím si switch cestou do školy. I když teda vlastně si neumím představit jako realitu, ve který stejně na té lavici máte ten switch a počítáte na kalkulaci na switchi, než že byste vytáhli mobil teda a tablet. A zároveň si neumím představit, co by ne, na to říkali že jak jako, jako, tady jako tady učitele, i hned nebo, schovej jak tu jak, video jak, hru, nebo ti se bylo dostaneš na konci školního roku. Přesně tak, takže mi to tak jako přijde, zkrátka dobře, jako takový jako laciný pokus, jak lidem, lidem vytáhnout peníze z kapes na něčem úplně banálním, co se notabene na switch nehodí. Ale já jsem v té nevýhodě, že to musím tak jako popisovat. Jo? Můžu vám naznačit, co si o tom myslím, ale nemůžu to říct naplno ale to, co můžu udělat, je přečíst tady <laughs> příspěvek, který se objevil v diskuzi na Vortexu, za to já nenesu žádnou zodpovědnost. To je citace, to vám řeknu v každých médiích, v citaci může padnout všechno, takže pozor. Citace od uživatele s přezdívkou Bladver, který jenom potvrdil, že Češi a Slováci jsou absolutně nejvtipnější, pokud jde o to něco glosovat v diskuzích. Ten si to přečetl, Bladver, a píše. Šikovná věcička. dotyčný si ji si zakupí a i hned na něj si může vypočítat, ako velmi ho ojebali. Hmm. Jo, ano, a tím bychom to mohli úplně v pohodě ukončit. Omlouvám se za svoji broken slovenštinu, ale určitě jste pochopili, o co jde, hrozně se mi to líbí. Přesně. Parádní. Šikovná parádní. věcička, koupíte si a hned si můžete spočítat, jak moc vás bojali a to je, myslím, docela přesný. To byly jenom překvapý citace, takže to se pořád nepočítá. Přesně, tak, to je furt citace. Dobrá, no tak jo. Tak uh, jsme na konci. Teď mě úplně napadají slova, který nemůžu používat. Uh, snad jste se pobavili, snad jste se dozvěděli něco nového a uvidíme se zase v pondělí. V pondělí pro vás budou další. Nový Komikový souhrn taky Cast, který je úspěšně natočen s velmi zajímavým hostem a, a, tak dále. Je to všechno? Ano, je to všechno. Mějte se moc hezky. Na Ahoj.